Rádio Republika. Stručný přehled zpráv. Bezpohlavní Emmy. Volná místa na hradě. Žaludy maliny a jiné chuťovky. Konec Evropské unie. A Slováci migrují. A kam? Asi do Brna. Naozaj. Z kultury. Nepohlavní ceny Emmy. Ve Spojených státech to s genderovou vyvážeností myslí vážně. Výroční ceny Emmy letos nebudou rozlišovat umělce podle fyzických atributů, ale podle toho, k jaké skupině podle pohlaví se cítí, že patří. V praxi to znamená, že jeden rok může umělec soutěžit za muže, další za ženy a přes příště třeba za delfíny. Ve které kategorii bude bojovat ministryně Schillerová, zjišťujeme. Ze světa. Podle tajných informací, které jsme získali přímo z Bruselu, bude k 31. prosinci celá Evropská unie rozpuštěna. Británie, která sice již není členem, ale ještě nevystoupila, tak zůstane jediným členským státem Evropské unie i s irskou podmínkou. Malina obrovská radí. Asiatky přišly s novou dietou, žaludové nudle a želé. A proto má rada zní, chceš být hubená jako veverka? Polikej jako korejka. Žaludy. Krystelová to opět špatně pochopila. Z hradu. Dobrý den, tady Honza Nosek. Prosím vás, já bych potřeboval mluvit s panem prezidentem. No, to bohužel není možné. Víte, my potřebujeme znát jeho stanovisko. Říkám, že to není možné. Pan prezident byl po ceremoniálu 28. října uložen do depozitu Pražského hradu. Prosím vás, a to můžu vás citovat? Víte, já jsem z Rádia Republika. Co mám teď dělat? Haló? Jo, a vypnout to, jo. Tu. Prosím vás, já slyším, že to děláte pusou. Haló? Jo, doopravdy, jo. Prosím. A tak, vážení posluchači, vypadá to, že prezident bude oprášen až u příležitosti vánočního poselství. Paradox týdne. Premiér Babiš je překvapen, že dopravci zneužili dotace. Reklama. Máš zkušenosti se seniory? Jezdíš rád limuzínou? Nevadí ti přebalování dospělých? Máš zbrojní průkaz? Víš, co je prioška, boršč a samovar? Umíš se držet za ručičku? Hledáme právě tebe. Více informací na www.osobnistrážcezemana.cz. Z domova. Vojtěch Filip uvažuje. Když jsem býval mladý, nosíval jsem peněženku plnou prezervativů, kdyby byla nějaká akce. Dnes nosím peněženku plnou slevových karet, kdyby byla nějaká akce. Aktuálně. Na českých hranicích jsou připraveny stovky policistů, vojáků, celníků a příslušníků vězeňské služby. Nacvičuje se zde migrační krize. Ministr Hamáček celou akci zahájil slovy: nelegální migrace nám stagnuje a počty záchytů jsou stejné na úrovni před krizí. Ovšem, Česko musí být připraveno. Fascinující je, že tento nácvik migrační krize probíhá na hranicích se Slovenskem. Já bych si to na závěr celé shrnul. Ale co chceš shrnovat? Ježiši Krista, nechte to. No, od mikrofonu se loučí členové Divadla Republika, které můžete vidět kde? V Rokafe. Přesně tak. Ve vězení. Ve vězení zatím ne, to až podle toho, jak dopadnou to představení v Rokafe. 13. listopadu. Mimo jiné, hledejte na stránkách www.divadlorepublika.cz. Už zase to trhá. On vždycky ničí důkazy, ale hlavně je to zbytečné, protože po ně by to stejně nikdo nepřečel. Rádio Republika. Informace, které se nikde jinde nedovíte.